Romane, Kadaň jste porazili jednoznačným výsledkem, jak jste zápas ze svého pohledu viděl? Tak ona všechna čest Kadaňi, jakože přijeli s mladýma klukama, pro nás je ten zápas těžký v tom, že se musíme namotivovat, nepřizpůsobit se jim a tím jsme si pomohli, že jsme dali rychlé góly a zvolili jsme jich odpor na začátku a pak si myslím, že v podstatě od třetího gólu se ten zápas víceméně dohrával a pak už to bylo prostě jenom o tom, jestli Klíma udrží nulu a jestli dám ještě nějaké góly. Takže rozhodující aspekt utkání jednoznačně byl ten, že jste dokázali dát ty rychlé branky a tím v podstatě to utkání zlomili na svou stranu, je to tak? Ano, tady, přesně tak, tady s těma soupeřema je to vždycky prostě o prvním gólu a aby jsme ho dali my, aby jsme jim nedali čuchnout a aby jsme ten odpor zlomili co nejdřív. Kadaň sice testuje nebo ohrává řadu mladých kluků, ale přece jenom nemůže se srovnávat s tými, jako je Prostějov nebo Třebíč. Měli jste na řadu věcí, na řadu řešení různých situací, více prostoru. Připravoval vás na to trenér? Tak my jsme se dívali na video docela často. Prakticky každý den sledujeme soupeře, s kterým máme hrát. A jako oni v hlavě udělali, prohráli gol, udělali dobrý výsledek, takže já bych ten mančel nezatracoval a teďka už se soustředíme na Ústí. V Kadani, až budete hrát, tam bude to o něčem jiném podle vás? Tak zase pojedeme my, tam daleko, že? Takže myslím si, že zase to bude o první třetině, jak k tomu přistoupíme. A je potřeba říct, že Robert Černý říkal, že tady neměli pět hráčů základní sestavy, takže to se asi taky určitě projeví. Jak moc velkou kaňkou na tom celkovém průběhu zápasu bylo to závěrečné vyloučení Jiřího Krysla na 5 minut plus do konce utkání podle vašeho názoru? Tak já se přiznám, že jsem to neviděl, takže já jsem viděl jenom, že už tam pak hráč ležel. Musím se podívat na video, asi Jirka nedostane pochvalu, no těžko říct, až to uvidím, tak budu chytřejší. Kdy naposledy jste dal v soutěžním zápase hat-trick? No, pomož mi, to nevím. Já myslím si, že to bylo tady a teď zdá se mi, že zrovna možná v Kadani dokonce, ale už je to dávno, loni určitě ne, možná před loni, nevím. Co, najdeme. Jasně. Zeptám se, ten hat-trick, respektive ty tři vaše góly, plynuly z důrazu v předbrankovém prostoru, ale ne úplně tak důrazu vašeho, jako spíš důrazu vašich spoluhráčů. Tak samozřejmě tam navrc ten nic jiného netrénuje, jenom než prostě najíždí do golmana a řeže to před bránou, dělí vlastně technický hráč, jako Žabin se do prázdné brány háže, takže spíš bych to dělal na to na vrce, jakože on tam vždycky udělá humbuk před bránou a mě tam něco vypadne a já tam dorážím. Kolik to bude stát hat-trick? Byla tam napsaná basička, kluci si mysleli, že budou topinky z masovou směsí na svačinku, ale bohužel nebudou. Těšil jsem se na ně, ale je tam napsaná basa, takže klukům dopřeju asi zubra samozřejmě, co jiného, že jo. Prožíváte nejlepší, nejúspěšnější vstup do první ligy od postupu v roce 2015, co zatím podle vašeho názoru stojí? Tak myslím si, že jsme změnili spoustu věcí tady v klubu, začalo se na tréninku víc bruslí, tréninky jsou kratší, svížnější a myslím si, že zatím teda jsme všechny mančafty přehráli bruslařsky a to zatím rozhoduje, no. A taky se změnilo to, že klub koupil Romana Pšurného. Tak to nevím, no, jestli to byla ta hlavní věc, no, tak jako těžko říct, k tomu se nebudu vyjadřovat. Romane, díky za rozhovor, ať se daří. Ještě, já jsem se ještě jako vsuvku, já jsem slíbil, že když teda jednou dám hat-trick někdy, takže bych ho chtěl věnovat největšímu, podívám se do kamery, tesařskému SU ve Zlínském kraji, panu inženýru Váňovi, takže Zdenku, děkuji za pergolu a nezapomeň, že máš ještě dodělávat ten schodek, jo, díky.